V minulých Miner videjkách jste viděli, jak jsem získal nějaký naše první větší jídlo. Taky jsem získal na Mineru svůj první diamant goblina v kejvce. No a taky jsem stihl párkrát umřít v nějakém dungeonu. No a v dnešním videjku se vydáme zpátky na spawn, utratíme tam ten jeden náš diamant, plus si vycraftíme nějaký první věci z modpacku. Viděl jsem, že gamer říkal Yakarimu, že prej údajně jsou nejlepší steampunk boty a steampunk kalhoty, takže ty si vycraftíme. No a pak se vydáme konečně na spawn a jsem zvědavý, co tam dokážeme získat. Údajně bych si měl prý udělat Vánoce takhle 3 měsíce po Vánocích v Biggieho automatu, takže já jdu teď vycraftit ty boty, ty kalhoty, no a pak se vydáme na spawn, no a uvidíme, jestli nám třeba taky nepadnou 2 diabloky. To bude záležet na mém štěstíčku, který nevím, jestli budu mít. Každopádně jdeme kraftit. Takže na ty boty, který by nám měly dávat to, že nebudeme dostávat fall damage, tak potřebujeme 2 pistny a potřebujeme 2 golden ingoty, což bychom měli mít úplně v pohodě. Na pistny potřebujeme akorát iron ingoty plus redstone, což by neměl být problém. Tady máme iron ingoty, tady máme redstone, tady máme nějaký ty plenky a myslím si, že ještě budeme potřebovat cobblestone, který jsem vytradil s naším goblinem, takže ten asi úplně tady mít nebudeme, ale to nám bude trvat jenom chviličku, než si nějaký cobble natěžíme, takže pár cobblů tady vezmu a pak půjdeme teda vycraftit ty pistny. Jo, piston jsem naposledy craftil snad na takovou tu automatickou fishing farmu, jestli si to ještě pamatujete, to už teď ani v Minecraftu nefunguje. Každopádně piston máme, golden ingoty máme taky, no a jdeme teda vycraftit ty steampunk boty a na kalhoty potřebujeme to stejný, akorát potřebujeme 2 pistny takhle, takže jdem to pokraftit. Máme to, equipneme si obojí. A samozřejmě určitě vás zajímá, jak to funguje a jdeme to otestovat, to je jasný. Proč bych to neotestoval, když už pár smrtí jsme tady na mineru dali, takže klasika, vezmeme si tady pár plenků, vyskáčeme nahoru a dá nám to fall nebo nedá? Otázka pravdy, 3, 2, 1, teď. Nice. To spadnete úplně krásně pomalu. No tak to je fantazie. A ještě by to mělo dávat double jump? No tak to je úplně nádhera. Gamere, díky moc za tu radu, i když nebyla pro mě, ale okoukal jsem ji v jiném videu. Musíme to tady vykopat, ať nám to tady nedělá ohavnosti. Sklidíme tady naší malou provizorní zahrádku. A pak se vyspíme a vydáme se konečně na ten spawn. Ani nevíte, jak se těším, až konečně si něco na spawnu koupím v nějakém obchodě. Údajně nejlepší, co bych si mohl koupit, tak jsou batohy u Moona, prý jsou za mega dobrou cenu. Koukal jsem, jak se ty batohy kraftí, taky bychom nějaký možná mohli vycraftit, ale uvidíme, co ještě na spawnu dokážu získat za nějakou rozumnou cenu. Spawn 1400 metrů, jdem na to. To je taková paráda, když už máme aspoň základní věci, můžeme tady krásně double jumpovat díky těm steampunk kalhotům, můžeme krásně pořád sprintovat. Ježíši, bylo to sice pain a ještě mě čeká odplata v tamtom dungeonu, kde jsme 2x umřeli, ale myslím si, že už se pořádně rozjíždíme. Teďkon získat nějaký začáteční věci, pak se přestěhovat na nějaký místo, kde budeme bydlet. No a pak už jenom pořádný stavby a pořádný projekty plus farmení hodně diamantů, který samozřejmě budeme dělat na streamech. A proto si nezapomeňte zkontrolovat odběr, zkontrolovat zvoneček, ať to neprošvihnete, ať jste na každém streamu včas a samozřejmě mrkněte do popisku, kde je Instagram nebo odkaz na náš krásný merch, kde mě můžete tak podpořit, takže nezapomeňte na to a děkuju moc. Kdyby se nám na spawnu podařilo získat i nějaký name tag za nějakou rozumnou cenu, tak by to pro nás bylo taky super, tak doufám, že na spawnu něco seženem. Tak a teď se musíme pořádně rozhodnout, co že chceme koupit a za jeden diamant do čeho chceme zainvestovat. Pokladač kolejí od Matyho, tam bychom museli dát objednávku. Tady máme koleje, ty kráso, no já vůbec nevím, co máme koupit, ale první bych chtěl najít vánoční stromeček a tam si prý pořád můžeme vyzvednout dáreček. A jestli správně vidím, tak tady to by mělo být vánoční stromeček 3 měsíce po Vánocích. Tady měl teda asi každý svůj dárek. A tady někde by měl být stroj, ze kterého si ještě nějaký dárek můžeme vzít. Dárkový box, klikni jedenkrát a vyzkoušej štěstí, tak ukáž. OK, padnul mi dárkový box a teď když to otevřu. Co, já dostal smithing template, 3 bloky goldu a 1 blok diamondu, no tak jdeme nakupovat, hoši, tak to mám normálně Vánoce, opravdu, jdem na to. Shop vlastní Moon,
Sharpness, no jasně, tady jsou enchanty. Hej Moon, ale kolik tady má těch shopů? Tady si můžeme koupit vesničana, no jasně. Jo, to jsou teda věci k vesničanům, ne vesničana, jasný, chápu. Já myslím, že si tady můžu koupit vesničana, odvíz si ho. Sakra mě tady kluci zdravil, já jsem si to vůbec nevšim. Sorry hoši, zdravím vás i do videa. Já bych chtěl někde koupit ten batoh, ten by údajně měl nám hodně pomoct. Tak Moonův obchod jsem nenašel, ale Galactus píše, že už asi neprodává ty batohy, ale že by mi nějaký prodal. Mám si prý vybrat, jaký bych chtěl, ale já vůbec nevím, jaký ty schopnosti ty backpacky mají. Vím, že ten lávovej, tak ten by nám neměl dávat damage v lávě, ale jinak vůbec netuším, co který dělá. Takže zkusíme, ať nám něco doporučí. Ok, Galactus Prey bude za chviličku na spawnu, tak si vyzkoušíme aspoň voice chat a doporučí nám nějaký batoh, tak to jsem zvědavý, jsem to trošku nervózní, ale snad to dobře dopadne. Halo, halo? Jo, slyším tě, čus. Ahoj, ahoj, no, vítej tady ty jo. Jo, děkuju, děkuju, čau, čau. Ty jsi povídal, že potřebuješ baťužek. Potřebuju baťužek, ano. No, tak já jsem vzal dva, jeden je klasický takovýhle a druhý je pavoučí. Pavoučí je docela jednoduché na výrobu, je fakt docela dost dobrý. A tady ten klasický, ten prostě jenom slouží na crafting a plus tam můžu dát věci, že jo? Jo. Paráda. Můžeš to jako, že jo, jeden mít na sobě, druhý mít prostě v inventáři někde. Jo, a co, jako co dělá ten spider? Když si ho nasadíš, tam někde máš takovýho prostě Steve'a a tak na to klikneš a to se ti nasadí. Jo takhle, paráda. Yes. A teď když dáš Bčko, tak tam máš vlastně backpack. Bčko? Yes. Já tam mám waypoint, tak to musím přenastavit, že jo? Asi jo, jestli tam máš někde jinde ten backpack. Tak, už to funguje, dal jsem si to na tečku. Nice. A teď když to otevřeš, tak tam máš potom pod tím křížek a tam máš prostě abilitu, jestli máš zapnutou nebo vypnutou. Jo, jasně. To je docela důležitý, protože ten baťušek je potom občas otravný, když to máš zapnutý. A teď když to zapnul, jsi to? Zapnu to, ano. A teď můžeš jít třeba ke stěně a vylízí. Počka, co? Ty kokos, tak to je mega dobrý. Yes, to je hodně dobrý. A teď končil, já když mám ty steampunk boty, tak mě to nedá ani fall, když někam vylezu. To je jako fakt dobrý tady ten pavoučí baťůžek. To tak já jsem dobrý Spider-Man. Co ti za to dám? No, co chceš? Tak tady máš můj první vykopaný diamond na mineru. Dobře, děkuju. Za málo, já děkuju. No tak jo, tak díky moc a já jdu pokračovat v krasojízdě. Měj se krásně a díky, čau. Taky, ahoj. Tak, zvládli jsme to, máme první obchod na mineru za náma, získali jsme batůžek, který můžeme lézt tady nahoru. Bylo to se mnou trošku pain, nejdřív jsem měl vypnutý zvuky v Minecraftu, proto mi nešel ten voice chat, ale pak jsem na to přišel, pak jsem musel přebindovat batůžek, ale dokázal jsem to, takže máme po dnešku Diablok, máme dva batůžky, jeden do ruky a jeden ještě na sobě, plus máme steampunk boty a steampunk kalhoty, takže jsme udělali zase nějaký progres. No a příště už nás bude čekat ubytování. Možná mrkneme společně na videjko od Moona, kde ukazoval nejhezčí místa na mineru a uděláme nějaké hlasování a vy vyberete, kde já budu na mineru začínat nějaký můj první projekt. Každopádně děkuji moc všem, že jste dokoukali dnešní videjko až do konce. Nezapomeňte zkontrolovat palec nahoru, odběr se zvonečkem dole v popisku. Máte všechny potřebné odkazy, odkaz na náš merch, Instagram, Discord, tak je tam odkaz na Ozu s Heurekou, když budete cokoliv online nakupovat, tak mě můžete zdarma podpořit, jenomže to koupíte přes ten odkaz. Pokud hrajete Fortnite, support the creator v Army LP, no a mrkněte taky na ostatní videjka. Těším se na vás zase příště a čau.